zemi, nebo z velké části byly zdevastovány ty souborní organismy a částečně, že teda to bylo tu pangolně, jako ještě, a bavilo se to třeba nemůžeme nějaký tím, že v podstatě byly zdevastovány i ty organismy, které ty stromatoloty nebo ty časy a silnice, které spolu tváří, jestli prostě nezmizdělili ty jejich spásači. A taky asi z toho, že jo,
slova, který z toho vznikne takové jako kaktus, to vypadá, že musí být biogenní, že nejsou určitě nějakého jako chemogenního původu. A důvod v podstatě asi jedině ta intuice, že takhle nějak přece vypadají živé tvary, ale důkaz žádný. A naopak skupina badatelů z Velké Británie namodelovala jak matematicky, tak i reálně vznik krásného větvičkovitého stromatolitu bez jiné bakterie. V podstatě záleží na přilnavosti toho povrchu a na tom, jaký materiál, jaké velikosti, jaké přilnavosti a jakou rychlostí a tak dále se k tomu blíží. Přidáváme kusy, především ta různými spreji, protože v tom vhodném prostředí by ty kusy byly v podstatě složitější. Nicméně je zřejmé, že vážení kusy pro rušení biogenních a biogenních spermatozoidů jsou v podstatě k ničemu. Takhle je jasný, že pak jsou ty kritéria banální, jako například, že by tam měla být nějaká orientace, vůči gravitaci, respektive vůči poslední plochám, že by mohlo být zřejmé, že ten spermatozoid tam zapadá do kontextu té rostlinné plochy a taky i to je důležitý. Spermatozoidy by neměly pocházet z vyhořelých hlavní. Stejně už ty tam je někdo, kdo se snažil najít. Takže uvidíme, jestli se to nějak teda prostě mnoho. Ano, já si měl dotaz možná na jiný, ale já nevím, jestli to tady prostě tady, když to hodně nějaký predátor těch filmů, tak musíte mít nějaká představa, co by teda kontrolovalo jeho populaci. Kdyby tam nebyl nějaký predátor toho predátora, tak by se prostě namnožil, jak by to vlastně celé jako fungovalo. Kdyby tam měl prostě nějaký spásač toho filmu, tak by se prostě množil a množil a proč by se to mělo lišit tady jako od toho, co by tam jako kontrolovalo tady bez populace toho jako To je zajímavá myšlenka pasače. Jako já jsem ty lety skamenělny viděl a měl jsem z toho pocit, když jako pocity nejsou zajímavé, vždycky robím rád jsem, ale přísobání jako, že to nemělo žádnou slovovou hmotu, že ten, ta dečka, že byla šířena pouze prouhy, možná zapří nějaký bouři nebo tak, po ní se posunula, i byla jako efektivita celý činnosti byla podstatně menší. Bylo k tomu měl asi komentář, že existuje řada makroskopických organismů, co se pohybují moc spíš metrový třeba. To ani samozřejmě není vidět, není tam vidět na toho přesvědu, třeba i počtěch. No. Takže proč by to nemohlo fungovat? Takhle to, co se obsahuje, přesně funguje v očku, že se třeba si tady je nějaký prostě. Ale jinak je to úplně rovná. Tak to nevím, to je zajímavá otázka. Já
a vždy tam navíc ještě docházelo. Že tam docházelo, že tam přeci došlo docela jako jednosměrný změně toho prostředí, takže ono by se dalo říct, že oni opravdu jako docela vypásli ty nánosy. To není jako, a to společenstvo možná potom i nějak skolabovalo, nebo se změnilo, ale jako ta změna tam je docela výrazná. Já jsem na hlouchle, prosím vás, předtomu, že tady to zhruba, já jsem si ne. Že tam docházelo docela jednosměrný změně z toho prostředí, kde byly ty silný nánosy těch organických porostů, nějakých těm hardgramů a takhle, takže jako zdalo by se říct označení, že oni to opravdu vypásli. Mm-hmm. Že jako ta změna tam tady jako není stabilní, tak se to opravdu změnilo to prostředí. No, a je to možný, že skutečně ty tady skončila vypásení. Takže v tomhle smyslu bych vám dával pravdu, ale není to žádný.
žádný zákon, nebo se všechno samé, vždycky se samé jenom čas a něco zůstane. Kolego, mohl byste nám prosím vás dát na obrázek skok v obci, jak to tam měl po genozorovský současné odobírání morálu? To mě velmi zajímalo a navazilo na profesora Flecka a jeho otázku. Skok v obci takové. To ještě půjčí zpátky. Ne,